Takže já v dnešním rozhovoru vítám Tomáše Janatu, specialistu Krkonošského národního parku na management neboli péči o nelesní stanoviště, který je zároveň odpovědný za projekt Life Korkontika, který se dlouhodobě zabývá právě udržitelnou péčí nelesních stanovišť. A budeme si povídat o tom, proč je důležitá pravidelná a cílená péče o nelesní stanoviště, to znamená většinou o luční společenstva, a jaký může ochrana přírody v dnešních podmínkách zabezpečit. Tak, hned na úvod otázku, mohl by se nám Tomáši popsat jakousi základní charakteristiku Krkonošského národního parku a jak důležitá jsou právě ta nelesní stanoviště a louky pro tento národní park? Tak, Krkonošský národní park má nějakých 55 tisíc hektarů, z toho bezlesí, které se dá pečovat, neobsahuje intravilány obcí, zaobírá přibližně nějakou čtvrtinu rozlohy. Základní otázka je, čím jsou Krkonoše výjimečné z hlediska péče o nelesní stanoviště? Tak děkuji za položenou otázku. To je nahrávka na to, jak Krkonoše a krkonošské bezlesí pozdvihnout v očích ochránců i veřejnosti. Krkonoše jsou unikátní díky tomu, nebo v rámci České republiky díky tomu, že zde máme propojení, historické propojení primárního bezlesí se sekundárním bezlesí. Díky tomu se nám propojily společenstva rostlin i živočichů těchto dvou různých světů a namixovali do takových koktejlů, které prostě jinde v republice se těžko hledají. Možná jenom pro dodání, primární bezlesí je to, které vznikne přirozeně a sekundární je to, které vytvoří člověk. Mohl by se popsat to typické sekundární bezlesí právě v podmínkách Krkonoš? Jak se mu může takový lék představit? Já bych možná řekl něco k tomu, k té historii. Vlastně sekundární bezlesí nevzniklo samo od sebe. Počátky vzniku nebo příchodu příčin, díky kterým to sekundární bezlesí vzniklo, se dají datovat do 16. století. S oblibou používáme polovinu 16. století jako takové mezní datum, kdy do Krkonoš přichází silná kolonizační vlna, kdy zhruba nějakých 440 rodin ze Štýrska, Korutan, Tyrolska, salpských zemí přichází do Krkonoš za prací. Byli sem pozváni, aby těžili dřevo pro Kutnohorské doly, aby využívali zdejší nerostné bohatství a vedle své profese si přinášejí i styl života, se kterým bylo nejdílně spjato i hospodaření, což znamená, že po útlumu těžeb, jak té těžby v lese, tak těch nerostných surovin, se právě tyto rodiny obracejí na hospodaření a začínají kultivovat to, čemu dnes říkáme sekundární bezlesí. Jsou to pro představu, jsou to několika hektarové enklávy, ty největší mají několik málo desítek hektarů bezlesích ploch pod horní hranicí lesa. A ty oni využívali k pastvě a vlastně už to, jak to vzniklo, tak zavdává příčinu tomu, že aby mohly být dál, nebo aby existovaly, aby nezarostly lesem, tak je potřeba o ně pečovat v podstatě podobným způsobem, jako to dělali ti tradiční hospodáři. Tyto plochy v okolí jejich obydlí, které zpočátku byly jenom sezónními příbytky, tak využívali primárně k pastvě. Postupem času a nástupu legislativy, která nepřála pastvě, a zejména ne pastvě v lese, byla zvířata uzavírána do stájí a ta seniště v okolí půd byla využívána hlavně jako seniště pro sklizeň sena, travní hmoty, proto aby hospodář měl čím ty zvířata krmit v průběhu dlouhé zimy. Díky tomu se nám dochovala cenná společenstva, zejména kosených luk. Proč jsou ty louky tak výjimečné, anebo proč jsou tak hodnotné pro ochranu přírody? No, jsou výjimečné právě tím fenoménem, který jsem popsal před chvíli, kdy propojením sekundárního a primárního bezlesí se na těchto enklávách setkávají druhy zpravidla vegetující nad horní hranicí lesa s druhy běžnými, ale i vzácnými z volné krajiny. Z čeho je financovaná péče o nelesní společenstva, nebo jaká je struktura těch kapacit finančních, které do toho jdou a je schopná zabezpečit správa Národního parku všechno, co by si přála? Správa parku rozhodně není schopná napřímo ovlivňovat péči o celé krkonošské bezlesí. Prostředky a kapacity nám umožňují péči o jednotky, maximálně desítky hektarů. Kapacity jsou dané jak
množství pracovníků, kteří se můžou sekundární bezlesím zaobírat, tak množství finančních prostředků, které k tomu máme. S příchodem projektu LIFE se nám k letošnímu roku daří organizovat péči zhruba pro 500 hektarů. Péče je organizovaná tak, aby ty nejhodnotnější lokality tu péči dostaly primárně, lokality méně významné by měly dostat pravidelně. Čili probíhá prioritizace, ve které se říká, co je tedy prioritní území. Tak snažíme se zavádět systém, který nám objektivně zhodnotí, které lokality jsou ty nejdůležitější a je pak schopen sledovat i vývoj objektu zájmu, ať už to jsou jednotlivé druhy, nebo to jsou společenstva, jestli naší péči prospívá nebo ne. Trošku jsme odběhli od toho dotačního prostředí, kdy valná část prostředků na péči o bezlesí pochází dneska z dotací ministerstva zemědělství, kde jsme zaangažováni tím, že pro jednotlivé půdní bloky nastavujeme vhodné typy managementu. Dále se snažíme spolupracovat s obcemi a se samotnými vlastníky pozemků. Klasicky dneska přes internet pomocí tisknutých materiálů, ale i přítomnosti na akcí, kdy snažíme prezentovat příklady dobré a příklady špatné praxe. Snažíme se oslovit i zástupce obcí, aby jimi vydávané vyhlášky byly v souladu s cíly péče o KRNAP. Čili se vlastně snažíte pozbudit nebo je přesvědčit k tomu, aby dobrovolně spolupracovali a vlastně sami o ty louky pečovali vlastní iniciativou. Je to tak, snažíme se radami spíš inspirovat ty konečné hospodáře, který tu péči pak provádějí. Snažíme se vysvětlovat, jaké hospodářské zásahy mají konkrétní výsledky, pozitivní nebo negativní, a jak se v dlouhodobějším hledisku podepisují na jednotlivých druzích, populacích nebo na struktuře krajiny. Což si někteří neuvědomují, dnešní doba tomu příliš nepřeje, aby jsme se dívali na naši činnost v dlouhodobějším kontextu. Děkuji za odpovědi na dotazy.